Nic moc teda ten start, no. Ha. Ale nevadí. Jsme tady. A jedem na další výlet. Stražovicích, nebo za Stražovicama máme takovou krásnou vyhlídku, že prostě to by bylo snad hřích se tady nezastavit. S lavičkama pěkně takhle. Aha. Pěkný, moc pěkný to tady je. Takže dáme tady asi pauzičku chvilku. OK. Tamhle vysílač, za náma tamhle někde jsou Stražovice, tam odsaď jsem přijel a podle navigace tam pojedu. Hele, výhled je tady jako skvělý, jo. O tom žádná. Ale už máme září a bohužel čas světla se nám zkracuje a proto my musíme pokračovat dál směrem k Bukovanskému mlýnu. Tak jsme dorazili tady k vyhlídce a je to takový jako sud, vinej sud. No a jmenuje se to tady, zjistíme to. Směr Kyjov. Hele, je tady napsané všechno. Jenom nevím, jak se to tady jmenuje, ale nevadí, ne? Hezky to tady je. Kdyby tady nebyl ten bordel prasata, a jestli to vidíte, vy co jste to tady udělali, tak jste prostě prasata. Tak, jsem si zanadával a teď se půjdeme podívat tam nahoru. We'll be right back.
jsme přijeli k Bukovanskému mlýnu. OK. Zdarec. Co tady tak ležíte? Jo. Mají tady piknik. Co teda? Odpočinek, pohoda. Že jo? To sluníčko, který jsem myslel, že už zapadlo. Tak ono zapadlo. Jenomže vy ho na té kameře neuvidíte, tak hezky jak já. Úplná nádhera. Úplná nádhera. Jo. Mlynářská masážní stezka. Tady si můžete vyzkoušet, který terén vám sedí na bosou nohu nejlépe. No. Ty vole, tady je bazén. Tak to mě takzvaně poser mou starou nohu. Nikdo tady není, já bych šel hned. Tak jo. Tak tohle je ten Bukovanský mlýn. A to je cíl naší cesty. Teď už pojedu jenom domů. A už to ani natáčet nebudu, protože to GoPro za chvíli už nebude pobírat dostatek světla, aby to stálo za to. Už pojedeme jenom domů. Pravděpodobně domů přijedeme po tmě. Ale tak co už no. To k tomu taky patří. Takže přátelé, díky, že jste tady byli se mnou. Like a odběr potěší. No a zase někdy příště. Tož zdarec.